No a pojďme na hlavní předzápas. 5. gala večera Clash of the Stars. Tadeáš Gangsta Boy Veselý a Tadeáš Mavar Růžička. Jeden z nejvyhrocenějších zápasů, který jsme dopasovat v Clash of the Stars měli, Tadeáš Veselý proti Tadeáši Mavarovi Růžičkovi. Tak uklidníme se i tam dole, přátelé, a dáme si ještě poslední stare down k poslednímu zápasu.